Okraj, nejlepší star Štěpán Kumpách a je tam taky Honza Hubený. Máme tam taky příbu a vidíte sami, Honza Hubený se nám dostává do čela závodu, takže Honza Hubený velký překvapení. Drží první pozici, na místě druhým je to Štěpán Kumpách a pod něj se proskakuje ještě Matěj Chaloprý a Příba. Takže nádherná jízda, Filip Urbán se Šimunkem si dali v druhý zatáčce. Takový trošku lokotní souboj, jdeme zpátky na čelo závodu, Honza Hubený velký překvapení nám a možná vyhraje tuhle tu jízdu. Takže nám vyhrává jízdu před Matějem Chalupným Příbou.